Sedni. Sedni si na břicho nahoře. Ty vado. Dobře? Vyjel to v pohodě. To je usměv. Tyva, to je dobrý náklon. Slušný náklon. Musí pouštět, pouštět, musí tam bět. A to bahno je vysoký, to bahno je vysoký, do prdele, to bahno je vysoký, hele, hele, hele. Nárazníky, čau. Ty vole, hele, mě to nezůstane vyset. No, zavři okno zadní! Zadní okno! To prdele, hele! Zadní okno! Zadní okno! Zadní, zadní okno! Zadní! Zadní! Tohle je brutální náklon tohle.
co ne, jo, že já tam mám, vidíš, jo, natáčím. Ty vole, hlavně se to neodře do prdele. Ježiš. Ale koho mě to dal, vej? Ten led tak praská, slyšíš to? Vidíš, tady ty se spálil s kamerem. Vidíš, ono tě to hodí, vidíš to? Ono tě to samo hodí do těch kolí, do té cesty, kudy máš tím hrát v terénu, vůbec jenom takhle. Thank you.